Tak čau, to je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu našeho Let's Build série. Tady je to ta část, kde stavíme tady podzemní domeček a co si dneska ukážem, to nám řekne Zekir. Ložnici. Jo, ukážeme, jak jsme to dělali ložnice, nebo spíš jak já jsem to dělal. A možná začneme další místnost, kde teda ještě zatím nevíme, co bude. Ale určitě to během videa vymyslíme. Natáčíš? Mhm. Takže zase vpravo nahoře, pravděpodobně jestli se nedošlotnu jinak, uvidím, jak to bude vypadat. Budete mi zase Zekirův pohled, teda jestli se to nějak neposede. Při renderu nebo tak, při posílání, takže asi můžeme začít, no, chceš ještě něco říct? Mhm, dej si čiapko. A jo, Počkej, kde ji máme? Tu. Proč mám dvě? Nevím. Tak jo, tak můžeme začít. Takže já pouštíme v 5 a jdeme na to. Nevím, či jsme ukazovali to strechu minulém dílu. Já mám pocit, že jo. A kdyby ne, tak tady takhle je střecha a teďka jsme dotočili skyblock a čili to znamená, že je pořád 10. ledna, 2 hodiny odpoledne. Tady to je Zekirův nápad, ty schody tady z toho kvarce. Povedlo se mu to. No, tak to jsem už minulém viděl. A teďka vám ukážeme, jak jsme tam dodělali tu ložnici. Takhle, tady to jste viděli, to je ta chodba, co jsme minule dělali. A takhle vypadá teďka ta ložnice. Co jestli to dřevo se k tomu hodí? Bílá vlna, kvarce na zemi. Jo, to se to k tomu hodí, to dřevo. Jak bys to zhodnotil ty, jak to vypadá, když takhle přijdeš z té chodby? To je dobré, to je jezera. Tak jo? A to bylo na podbokoch, v pohodě. Jo. Takže budeme tady dělat nějaký speciální design, něco jako jsme třeba minule měli ty knihovny, nebo co zatím necháme takhle design místnost, tak budeme udělávat až potom. No, tak můžeme teda to urobiť, to místnost, ještě to něco ne. Tak jo, počkej, co mám, mám tohle. Teď vykopal díru. Já si vezmu knihovnu. Kde ji mám? Kde je knihovna? No tu. Středě. Tu by středě ještě trebalo. Například. No. Když to dáme takto? Mhm. Aby celý štvorec. Nějám. Jasně. To bude svítit. Svítí pohoda. Počkej, ne, takhle. To klasicky. Ne, zase toto. Tak já urobím. Aha, to potom to zakryjem. Počkej, já si vezmu tady, zkusím kubec, jaký by se mohl hodit. Zkusím metry. Shit. Tak to? Ne. Já tady zkusím udělat takto, kobereček. Podry, asi ne. No, uvidíme. No podle mě bych se nechal bez toho, fakt. Ne? Jo, já tam teďka nemůžu dát ten koberec k tomu. Aha, no, tak to potom pojď opět. Ne, jak tam nahoře to třeba mohlo zůstat. No tak nahoře. Zkus to dát jenom nahoře, jak to bude vypadat. No počkej, kdyby to dám skoro. Tak to, že dole. Že... Víš, otvoríš. Myslím, že jedno. Ten koberec si myslím, že není zase tak špatná volba tahle barva, co? Sedí to k té zdi. No. Dobrý, ne? Kdyby, že dáme tu například. Jak vidíš, to máš tady tu. Co bude svítit? Bude svítit? Jo, tak já to udělám tady na té straně. Dobře, tak to tam uděláš ty. To je dobrý, že to svítí. Tak, kdybyže tam dáme, počkej něco, vyzkouším, kde je. Tak, kdybyže tam dáme okolo. Ne, kde je? Aby se to tak nezujevalo do seba.
My jsme tam dali bílý. Jasně. Také ohraničení. No. A dobrý. A ještě například tu. Ne, to jsem jak máš to madré. Skoro. Alebo. No. Myslím, že možná jako dobrý. Je ta modrá je prostě jenom kolem tý postele uprostřed. Ještě kdyby, že pod to jde. Aha. Tak. Vyspíš se. Ne, ne. Dobrý. Spí. Tak jo. Dobře. Aha, schody. Jo, jsem se teďka předělal takový, jakože jde o to nejde právě kvůli tomu koberci, že tam nejde položit, to nepoloží na to, když se to zkusíš. A to potom nebude světit. Nebude, no, takže aby se to možná nechal jenom takhle. Svršku ty schody. A nebo ještě možná... Tak to... A to už myslím, že je moc blbý, ne. No i když... Zkus to udělat na druhou stranu. No takhle. No. Já to zkusím dělat do špičky, to bude vypadat, no. A můžeme porovnat, tak? Nebo tak? Albo? No to je no. To těž je to. To ne? To ještě taká jakože polička, něco dáš, jakože knížku. Počkej, vidíš. No tak počkej, já to zkusím udělat takto. Požeraj. Knižka. Ne, on to za mě ostalo. Počkej. Dobrý. Tak, tak. Já se to dělá na druhé straně, takhle ty schody. Možná dobrý, ne? Takhle. Počkej, ještě něco Počkej, když se to dá tak. To se nedá. Se nedá, že se musí mít tři. Škoda. By to vyzeralo dobré. Počkaj. Nevadí. Ne, to už ne. To ne. To zruš. Ty rychlý schody bys to nechal takhle do špičky. Tak jo. Je to sem tam lagně. Jo. Ne, ne. Mě to dá lagovalo trošku na tom skyboku, hlavně ze začátku, ale díka... Nic mi nelaguje vůbec. Jestli je měl skyboku auto. Tak já dím bez zratek. To je bucket chodím. Někdy se to hodně. To je jedno. To nevím, dáme tu. Šest nevíde. To světlo se nevíde. Tak ho robíš menší. Aha, nebo tu už je. Kdybyže ho posuněš trošku víc. Mezi těmi světly tady v té chodbě hlavní je mezera 7 bloků. A tam je jenom 6, tady dozadu. Tady to je jenom 6. Takže jedině by světlo muselo být ještě tady na tom, takhle. Že to nebylo na dílku, ale takhle spíš napříč, na šířku. To už bude asi nízko. To je nízko. Zkoušíš to, co jsem minule udělal já v tom domečku? No, vlastně ty jsi to tě hrál. Moje kamaša ti hrál na servery. Ale to je podle mě nízko, si myslím. Ale škoda, nápad by to byl dobrý. Kde bychom museli zječit stropa, to se mi nechce. Tak to je dobré, podle mě. Tak, mě trošku škoda, tady fakt nevidět to setlo. No tu nemáme jednu důležitou věc. Teď mě napadlo. Jo, zkouším. A to ne asi co. Aha, to je počkat. Ha, počítač. To asi mě spodne. To nezkouším do něčeho jiného. A já vím, co tam dám. Počkej, já jsem už chci hodit.
obraz. A postav. Kde je obraz? Já vím. Vím. Tak. A to je města na to. Padamat. No tak nevím, jestli bych chtěl mít postavit obrázek pavouka. No. A takhle si to možná nechal ten horní. Pozri. Dobrý, tak já to zkusím dát sem. Aha, to je OK. OK. Kašu na to. A tady ten horní, ten je dobrý takhle. Na to postelí. To je dobrý. No, to je dobrý. Jsi zabil. No. Zkusíš, aby byly stejný? Ne, já jsem se oba, teda jsou rovnaké, to je jedno. Je to malo města na stolik, na počítač. Jak počítač může být třeba v pracovně. Hm? Já furt přemýšlím, jestli tady nechat ty potky s těma tyčkama. No ta s točkama, co jsem tady teďka udělal, nebo ne. Co myslíš? To můžeš. Necháme to? Původně jsem to zamýšlel jako lampičku, ale nevypadalo to tak, jak jsem si představoval. Jsem někdy tak urobil, že máš styl. Víš, tak jde spať, zahasí, že lahneš. To zase myslím, že stačí, alebo ještě něco? Já si myslím, že to takhle stačí, ale zase by to nebylo moc přeplácaný. Tady to vyzerá celkem dobré. Jo, no, pěkně. Pěkně to vypadá, hlavně ten obraz ten na tou postavi tam dáváš. Dobrý, ještě tak. No, dobré to vyzerá. Jo, dobrý. I ten koberec tomu dal takový jiný nádech. Užijte to hore. Vlastně to hodí tak. Hm? Ještě dobře se to za tu. Tak je. Ovo toto. Nevím, co myslíš? Čekaj, já to zkusím udělat na druhé straně, jak to bude vypadat. Ovo tam je pryč. No ne. Já si možná myslím, že předtím to bylo lepší, jenom jak to bylo na těch knihovničkách. Držíte tu, proč? I možná ty úplně vrchní tady ty dvě. Že jich to nechal jenom takhle, jak to bylo. Dobra. Tak. Proč? Tak jdeme na další. Co jsi to nechal? Takhle to nechal, jako mi to, takhle to vypadá fajn, ta ložnice. No. Tak teda zrobíme něco naproti tomu. Tak jo, tak počkej, to je tady odsud. Tak je to vysoký, až na vrch. Ale mají rovnako dlouhou chodbu, obo? Já si myslím, že to nemusí být stejná chodba. No to chceš nějak pravidelně? Já se vám pýtám. Záleží, co tady dáme do té místnosti. No tady, co tady uděláme za místnost? Pracovňu, alebo nějakou herňu. Je mu robiť automat, který vyhazuje bloky. Možná bych tady udělal nějakou tu hernu, pracovna může být trošku jinde, tam může být třeba další. Mě to počuť. To si počuť. Tady to jenom takový provizorní točku. Zlako, že to je lava. Tak.
Jak možná to chodbování už pak další nedělá. Počkej, já spočívám, kolik to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Teďka to je 14. Tak můžeme urobiť, že vieš, tu bude do boku, tu miestnosť tam, alebo iba tak, ja. Vieš, bola by tu miestnosť, aj tu potom na konci. Alebo iba jednu tu až na konci. Ja. Možná by som udělal takový rozvětlení, že by som tady udělal takovou menší křižovatku. Třeba tu by sme vykopali, a tu by sme vykopali naproti sobě. Je to. Tak ty to tam vykopaj a urobím stěny. To? Dobře, tak to je jak široký. 4, tak to jsem udělal 3. Tak je to rovno celé, tak to odkopnem. A jak to bude široký ta chodba? To bych nedělal tak široký, ne? To bych udělal třeba jenom 3. Ale tak má 4 to bude, ne? To bude zase... Počkať. Mhm. Tak máme 4, ne? Co to bylo? To je asi to, co jsem mě posílal vtedy. Jo, to bylo asi to video. Čekaj, já jsem nevěděl. Jo, to je to video, co jsem ti posílal, kolik mám těch FPS, tak jsme se domlouvali. Jsem nějak dlouho posílal. Počkej teraz, co bude to? To? No, urobíme tu aj něco na konci, alebo to iba dáme stěnu. A tu můžeme urobit něco na konci, alebo dáme iba stěnu. Tak to možná ještě něco udělat, třeba tam nemusí být nic velkýho, ale něco třeba nějaký... Já vím, že tam dám. No. To tu urobím jako. Že to dáme, protože tu by mohlo jít teraz zase toto. Co? Jasně. Mám tuto toto, protože tu by to mohlo jít, nebo to tmavé. Uvidíme, jak to bude vypadat. No. Som to tu nejako urobil. Myslím, že to môže takto byť. Trošku je pošiť muziku, tak ju dám na hlas. Tak a ta chodba dlouhá asi bude stačit, ne? Mhm. A jakou představu, co tam bude? Nevím, ale tu do té strany se velmi kopat nebude dalo, nebo něco maličké. Tam bych nic nekopal, že by se pláš tak tady kousíček jenom. Tam bych nic nekopal. No tak tu by mohla být taková chodba. A... No teda by mohla být, dobré. Nebo tu něco. A na této straně by mohla být normální místnost už tu. Tam. Jasně. Už by tu začínala ta místnost. Tak já si na chvíli odbehnem, odpněm mikrofon. Jasně.
ne. Tak. Jsem tu. Jasně. Jak budu mít za chvilku nadizajnovanou tu první stěnu? Tak. Na tom konci to už jdem robit to, co jsem chcel. Tak to. Ještě tu nechoď. Já tady jenom teďka udělám design tady ty chodby. A tak budu tam vzadu pracovat na té místnosti. Potom bychom mohli ten parkour taky, co jsem ti hovoril, že je taky ťažký, co tam nejdu ani cheaty vůbec. Takže bychom mohli iba home. Lebo tam, keď spadneš, tak to máš po strašných dĺžkách tie checkpointy. Ja. Tam som volá parkour school. Ale parkour škola to určite nie je. A to je ťažké. V začiatku sa dalo potom. Oj, tak. To som vtedy ešte. Taký skúsený parkourista nebol. No, tak uvidím, no třeba časa niekde. Tak. Čo mám už to? Jo, to je tak. Je to nějaká chvilku vykopaný. Aha. Tak to? Počkat. Proč to nejde? Co? Pozri, tam chcou dať Iron Golem, ale... Proč to nefunguje? A to by ní musíš dát jako poslední, já si myslím. No veď. To tu postavíš. Hm. What? Funguj. Čme. A to zkusím, jo? Teraz? No. Jsem nastavil difficulty a... Jasně. Čekat. Proč to nejde? Počkej, jak já to zkusím. To je vysoké už. Či? Tak. A to jsem už zkušal právě, že aj. Já, nejde. Já už budu. Ne. No, sorry. Čekaj, máš tady malo města. Počkej, to jdem vyskúšať von. Okay. Aspoň tu padě sněhu, jak dať. Aspoň ten. A nedostaje? No nic se nejde. Nejde? Mm-mm. Nevím, co se děje. Nemáš na serveri zakazané té NPCčka? No. Vy tady normálně přece máme vesnici kousek odsad. Hm. Jo. Tak nevím, co se děje. What? Tak... Já tu dám potom... Vlastně ani krava nejde spavnout nic. No. Ale já tady normálně slyším někde. No a já, ale... Tak ani taky třeba už, že třeba jenom nějaký lag v serveru. A ne, nám to ani vtedy ještě nešlo. To mi tačí let's build. Nevím. A například na survivale našom těž nemáme ty moby
zombíkova tato. A to tady tábe na konci tady té chodby. No, kdyby jsem asi nic nerobil. Alebo, nevím, uvidíme. Zatím to tady třeba může být prázdně a pak časem tady můžeme třeba něco dodělat. Když nás něco napadne. Takže to tady takhle necháme. To je bizarně. Jde to aspoň dať villager. On ten jde. Ten tady jde? Co predal? O, to je dobré. Ty počkej, já vím, jak prejdujem, ono. Moju čepku. Give me this. Oh yeah. Vlastně nevyzerá tak. Jako nastalo by, takže ne. Toto si nechám. Počkej, se dává dál. To jo. No, toto je dobré. Jo? Já ho vyzkouším vytradovat. Co mi dá potom? Potom bylo 9? 9 to bylo, no. Emerald. Já teda nic nebudem robiť. Tu budeme robiť těsně, když mám přemýšlet. Budeme tu mať villagera. Zavratého. Toto bude obchodné centrum. Co máš dělej? Co dává dál? Zase jdem emeraldovou lopatka, diamantová. Zoberem stack emeraldov. Ach, ale zase takový chlopatek, co? Co dáš dělej? Co tě budem robiť? Škoda, že ten golem tu než je odať. Škoda, no. Co máš dělej? Za 21 kovu emerald, no? No. Krumpáč se štěstím a už bychom jeli. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Takže to je toč. Za 6 emeraldů sekerka a železna 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tady dělám tu další chodbu a taky tam asi zatím necháme. No, no tak to se tu se vyplatí. Co? Za 10 emeraldů ty je. Chain leggings se nedají získat. To ne. Ty se vyrábíš z toho ohně, jenomže jak chceš získat oheň. Jako item. No. A občas si říkám, že to je škoda, že se nedají vyrobit. Ono se někdy dá. No, dačo dělaj mi daj, nie. Tak. Já na podlahu. No, přemýšlej. Je to nějaký krátký. A taky bych asi nechal zatím tu chodbu uzavřenou takhle, že tady prostě nic nebude. Ale tady časem něco doděláme, co myslíš? Mhm. Moje teritorium. Však kdo? Tak, si jen pozrát, co dodal nás zase. 3, 4. To už je konec. Čekám. Jo, za 16 masa emerald. No. Když tu dám do plocha. Tak to. Tu budete na tráve. Jsou tam na trávě? Mhm. Kolik jich tam chceš mít? Dvoch. Dva? Třeba mají tam něco.
A nově dřevo. No, rozprávajte se. To je jediné, co můžete robiť. Já mi tomu robím počítač. Dobře. Jasně. Počkej, tak. To mám. Obraz. Obraz to. Mám tu robím taký kútík. Je. Počkej, prosím tě jenom chvilku. Já nevím, ale... Tak já nevím, že tam mám třeba dávat dvě čepice. Já tam mám jenom rukavice a čepice. Takovým čepice mám do školy. Až to jde. Takže se počítáme ty promokalý rukavice, to už máme hodně dlouho nevyužije, protože příští den nemá být dost tak tvář. Rukavice určitě. Čepice nevím. Já to slyším. Jo, dobrý, jsem zpátky, co tady zase děláš? Nic. To vidím, jak nic. Jak nic, pozri. Proč jsem to už vykopal? Počkej, mám dobro. Měle stůl, moje. Von. Co? Rozsvětí a odjde. Zahal stůl. Počkej, co? Nevadí. Trošku bylo vodit, potom už zrať. Toto... Taky už je to. A potom jsem to mohl robit. Tak jo. Já za chvilku budu mi nalizajnovanou i tady tu chodbu. Pak, ti, pak to vám přijdu zkontrolovat, co tam zase vyvádíš. Ne, ještě nechoď. Rozsvětím tady chudákům. Mají tady tmu. A oni se potně bojej. Hej, hej. No dám. No už. Tak. A pak ti tam půjdu skritizovat. Ne, počkej. Se blížím, už budou konce. Počkej. Ne. No. Tak jo. To mě za chvilku bude konec. Haha, ještě stojíčko. Čtyři, čtyři takhle. Třeba tady tam vychází. Nikdy jsme se museli přepočítat. Já tě zavolám. Jo. Takže já tady to vychází. Nikdy jsme se museli přepočítat. To je tři. Tady to je dva, jasně. Tady to nevychází. Počkat, tady to je teď. Čtyři. Dobře. To. Tady přidáme dřevo. Tak. Ještě toto stěnu urobím. Vychází, tak to se pářem. Počkej, jak to? Ještě to nechoď. Kde jsi? Tam je. To pro kopu. To tady pro kopu. Bude vycházet tady a tam zase. Ne. No. Takže to teraz nevím, jak to urobím. O to by to nevycházet, takže bych tam dal toto. A co tam zase tvoříš? Nic. No, však se ti potom mrknu na video. Vycházet tak... Hej.
Prozatím, kočky, je to ještě vám pokračovat. Nie, já chci malou obrazovku, ne obru. Choď na... Preč choď, ještě nie je počítač. Na bok. Aha, už tam je, už tady, chce. Teď mám strop. Tady, počkej, jděte. Budu dělat teďka třeba. Musím vykopat celý. Ogi, dobré. No, co to mají? Tak to. Tak to. Tak to. No? Morně. A ještě toto. Aspoň něco tady vychází. No. Už to by dva jsou. Mám tu tam dvere. Já jsem zvědavý, co tam vymýšlíš. Nic, už to je. Tak já ti nám hnedka přijdu. Na kontrolu. Ne, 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 ne. To už má, zase máme nahráno 29 minut, what the fuck. Ten čas jasně letí. Já už voláme přes hodinu, hodinu a půl. No. To je děsný, co? Jo. Až tak dodělej, já udělám tady v té stěně. Tady stejně budeme moci ještě dodělat světla. Tím to asi zmaním, to nebude trava. To trava to bude na toho Iron Golema. No. Ale když to nevydalo, tak jim to dáme toto. Co jim tam dáš? To akaciové. Jo. Ještě jim tam dám. Tak to. Tak. Už tam dalo dostat. Jak lidi, kdybyste v pozadí slyšeli takový divný šumění, tak je to tím, že tady strašně prší a mě to tady bude u okna do parapetu. Ty už to vlastně víš, že nám tady děsně prší. Kde už jsem to posílal ty fotky. Pěkně mi to šve, to takového pěkného sněhu už bylo. Ono to dostaje. Jako nás je dost. No, dost. Tak. Akurát. A mrzne tam? U vás? No tak aj hej. Jo. Tady teďka je... 11:00 a prší. To můžeš to priskritizovat. Škoda, že mi to nejde s tím Optifinem, by to bylo lepší, by to nevadí. Tak jestli ti to nějak zvlášť neseká, já jsem ten Optifine hlavně instaloval proto, aby jsem měl při tom natáčení ty standardních FPS, aby mě to nějak moc neskákalo. Tak mě jako ani velmi Optifine třeba jako bylo by to stabilné, ale mně se to páčí při těch skok, například, že jsou spojené. A. Můžeš to přiskrýče zavadit a ty nezdrhaj. To je pažba. Vidíš, už to je. Pekný. Tu mi to nevyšlo, tak jsem to dal tu akaciu. Jasně. Ahoj. Abo, jak se máš? Mě... Já se mám dobře, a ty? No. Ne, ono to ne. Ano. Tyjo, to musel být tenkrát zajímavý, no. Ať na mě nekouká. Aha. Tam mají ten... prehrávač. Chceš bytku? Chceš bytku? Nebych ho. Cigán. Pozri, tu mají ten... radio, jakože. Jasně. Počkej, vidíš, že... Já vím, co tam dám. Teď tě sledujou jako svýho boha. Počkej, já si vyskrýnu.
To ti pak pošlu tenhle screenshot, co jsem se teďka udělal. Pozeraj. Ah, burning. Dobře. To ti teďka potom pošlu ten screenshot, co jsem se teďka udělal. Tam to vykoukal jak na boha. No však veď, jak to je jejich plán, hej. Chodně, tak... Ne. Takhle. Tak jim to neprajem. Můžu potřebovat glowstone. A udělám jsem to světlo. Počkať. Já jsem neurobil můj rituál. Pamětáš? Pamětáš na můj rituál? Okej. Okay. Tak na tom starom moc build. Jo. Co jsi vtedy povedal tutoriál. Jo, moc dobře. Tak jsem se přeřekl, no, to se toho stalo. Tak já ho jdem urobiť. Potom tě zavolám. Já ho teraz urobím jinde. Oh, já vím, kde ho urobím. Tu by to trvalo těž osvětlit. I don't care. Já navazuje to na to. Obličík. Tak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu. Opa. Tak jde. To. To se nevychází. Pojď, napoj se. Proč se neschopně chce napojit? Jo, dobrý. Ach jo, který šikulát zase dal ten plot? Tady se nedá robit. Zná se. Ne. Tak jsem urobil bobo, to se to nedá. Hop, hop, dobrý. Kše. To už to mohlo být. Takhle. Ne, aha, to trvá. Tři. Tak já to hodím. Tu. Potom, keď vyjdeš hore, cez ten obok, vieš, tak ma uvidíš z balkónu. Dobre. Jo? Tam vypadá nahoře. Už. Od. Se smažím. No tam diváci vidějí, že já tam teďka nevidím. Vindí hore. To už nevíde. To je bazén. Jo, tak ale... momentík, já tady nevidím ještě světla. Jedna, dva, tři, čtyři. Kde? Šest, sedm. Či tu? Ach, tu je. Můžu se těbe přebůrat? Ne. No. Teďka tady dělám světla. Jsem si mu načítaný čank. Ale už je. Tak. Slonina. Přiložíme. 7, 3, 2, 3, já tě to ale musím ještě prokopat. A prokopit to víc. 4, 4. Ale něco slyším, jak hoří. Tam zase děláš tu hranici. Mě přesně, ne, já si dám toto. Oh, je. Ty sluchátka mi jsou jedno. Ha. Jasně. Tak jo. Dělám ještě, ať tam budu za tebou. Počuješ šipy? Jasně, jak bych to nemohl neslyšet. Jo. Thank you.
A to střílení mi něco připomíná. Co to asi bude? Dobývání hradu. Jak jsem tomu těbe střílel, jibaže jsem si nabíral, hop, hop. A jsem tě dva obozy razy zabil. Však jsem na konci trošku viac. Trošku? Trošičku. Jak jsem ztratil potom, jak to je, čili to bylo muset nějak rozkládat, tak? Oho, wow. No, to tě zase chytlo. Ne, možno. A co to má chytit? Veď tu je... Tu nie je drevo. Už tam jdu. Už má světla hotový, tak už tam jdu. Pak se ukážte, tam zase mňouk. Na balkon choď. Kam to střílíš? Kde jsi? Aha. Víš, máš, zase má na sobě tu lapku a chyba. Pojď, trhni, trhni. No tak to nepozná. Nestíháš, nestíháš. Teraz jsem tě trafil. Jo. Pozri. Já tě sleduju. Pojď sem. A klikaj na to, odpravím. Co? Pozri. Jaký bys ho rozbíjal. A to pravím, klikám. Počkat. Asi dám survival. Či ma to zapálí. Nie. Pošlo to. Co to zapal? Hej, zaslo to. Jak si to zaslo? Zapali to. Já nevadí, počkej. Já mám survival. Či chytím? O. Taká to nejde žít, no to není fér. Škoda. On fakt nejde hitnout, to je nefér. Amatér. Ale já mám survival. No, já tě nemůžu hitnout, škoda. Proč? Nevím. Fuck. A, on už hoří, je, to je vůr. Já jsem to na rokem urobil, ale... Co pak, co pak? Nezapaluj to. Ne. Čekaj, jo. Nein, nein, nein. Ale co pak? Bez oprdele. Máre kolečka? Ne. To to odkopem. Spadni tam, spadni tam, spadni tam. Sakra, to fakt nejde. Proč mu nemáš chytnout? Nevím. Ani zapálit tě nemůžu. Rychlo, nic, nic, nic. Ne. Dlouž nezapálíš. Nechoď. Ha. Ha. No co, já si zapálím i tady to. Nej. A skončil jsi. Já nemůžu tady obvíc. Ne. Tak se dvojí. Tu má zapal. A tady to nejde zapalit, sakra. Jsi skončil. Já ti mám. Ne. Kritika. Oh yeah. Aha, redstone. No, no, no. Jsi ma chcel zabiť? Ne. Nechtěl jsem tě zabít, blbý jsem tě chtěl zabít. Je, on umřel. Já se to sezbírám. Hezky tady to. Tohle bylo moje, knihovnu jsem měl. Tohle ti tady nechám. Tak si to zaber. Máš to všetko zabrať. Ne, to jsem ti tam nechal.
Tu a helmu jsem ti tam nechal ještě něco. To nech to tam ostane. Počkej, no, tady to si beru. Já se jdem skryť. No však já se tě nejdu. Hned jsem u tebe. Tak jo. Já tě vidím. Teďka jak drží shift, ne? Aby se neviděl ten Nick, ale já vím zhruba kde seš. Tady jsi někde tady. Viděl jsem tvůj Nick naposledy tady, takže... asi tě najdu. A nebo to ukončím bez tebe. Ne? Aha! Tady seš. Už tě vidím, zapomněl jsi, že máš na sobě tu webku. Ha. Počkej. To je. Normálně najdeš. Takhle jsi mě zkus najít. Cože jsi tu? Kde? Tak teďka kde jsem, viď? A teďka? Ty jsi hore. A teďka? Teď tě vidím, teď jsi tady, vidím bublinky. No já tě vidím těž. Já jsem taky, ale. Teraz mě vidíš? Jo, vidím bubliny. Ne, pojď, ukončíme to, už máme nahráno zase 45 minut, tam si Miko a ukončíme to. Jdeš tam. Tak jo. Tak to ukončíme? Tak kde? Můžeme třeba tady na tom balkonku, začínali jsme v bazénu, teďka ukončíme tady. Tak jo, lidi, my to pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to líbilo. Jak bys si zhodnotil tady to video? Dařilo se nám, nedařilo? Dario. Jo. Udělali jsme tady spoustu věcí, vlastně jsme vykopali tři chodby celý, ze který tam udělal místnost pro vesničánky, viď? A jsme tady zase na konci trošku blbli. No, takže my se s váma pro dnešek loučíme. Doufám, že se vám tady to video líbilo a zase někdy ahoj. Čus.